Na půdě Akademie věd České republiky se v květnu uskutečnil workshop o audiodeskripci. Zúčastnili se ho zástupci vědecké komunity, tvůrci zvukového popisu i lidé se zrakovým postižením, pro které je tato služba určena. Když se chce nevidomý dívat na film v televizi nebo v kině, tak má vlastně možnost jenom slyšet dialogy, slyšet zvuky z filmu, různé zvukové efekty, ale nemá možnost vidět, co se děje na scéně. Tomu účelu pomáhá audiodeskripce tím, že audiodeskriptor popisuje prostředí, postavy, jejich gesta, výrazy obličeje a jejich vzájemnou interakci. Je to autorská práce, je to o, bych řekl, zkušenostech, zároveň ale i přizpůsobení se tomu dílu, protože jinak se bude dělat audiopopis hrané tvorbě klasické, jinak by se dělal audiopopis hrané tvorbě třeba pohádka a jdeme vteřinu po vteřině tím dílem a hledáme ty správné formulace, které co nejvíc vyjádří to, co se tam stalo v té obrazové složce. Jolana přišla k Vladimírovi. On váhá. To zvládneš. Bere jej za ruku. Odcházejí tančit. Myslím, že náš workshop je unikátní v tom, že přivedl k jednomu stolu zástupce 4 skupin. Pro nás bylo právě důležité, aby tam se nesešli jenom výzkumníci, ale aby tam byli právě uživatelé té služby, to znamená nevidomí a slabozrací, a aby tam byli také ti tvůrci těch audiopopisů, to znamená ti praktici a samozřejmě i nějací zástupci těch zainteresovaných organizací, třeba Česká televize jako veřejnoprávní médium, kterému vlastně zákon ukládá, aby se audiodeskripci věnoval. Naše služby pro nevidomé diváky jsme zahájili v roce 2012, kdy jsme přistoupili k výrobě zvukového popisu u předvyrobených pořadů a někdy v červenci 2013 jsme začali také zvukově popisovat živé vysílání. Jana doma škrábe mrkev a Josef jí popisuje návštěvu v herně. Třeba to zase přejde. Houby, to by se musela vidět. Díky tomu, že Evropská unie přijala nějaké zákony k audiopopisům, tak Česká republika je musela taky akceptovat. To je dobrá věc, ale současný problém je, a doufám, že se vyřeší, je v tom, že televize nebo ty autoři toho audiopopisu nechtějí moc naslouchat uživatelům, těm, kterým je to určený, to znamená zrakově postiženým. Od roku 2013, kdy se přestaly překládat cizojazyčné rozhovory s respondenty do češtiny, tak jsem podnikl řadu pokusů o nápravu. Vždycky jsem skončil u nějaké vágní odpovědi z diváckého centra. V našem výzkumu ve Švédsku na Lundské univerzitě máme mezioborový tým výzkumníků a spolupracujeme s cílovými uživateli v několika projektech. Takže na základě našich i těch mezinárodních zkušeností bychom mohli přispět k tomu, že i v České republice se tento proces bude provádět podle mezinárodních směrnic a standardů a přizpůsobí českým jazykovým podmínkám. Ta akce Akademie věd byla přínosná v tom, že se začalo o zvukovém popisu více mluvit, nebo doufám, že začne více mluvit. A to otevírá cestu pro další různá setkání na různých úrovních, a kde bychom si mohli leccos vyjasnit a mohli bychom se posunout trošku dopředu. To by bylo fajn. Cílem našeho setkání bylo jednak zjistit příklady dobré praxe, poté identifikovat nějaká problematická místa, kde je třeba ještě věci prodiskutovat a pak také nasměrovat další výzkum a ukázat, jaké by byly možnosti další spolupráce mezi zainteresovanými skupinami. Byla jsem velmi mile překvapena bohatou účastí ze strany cílových uživatelů, protože opravdu měli velký zájem na tom se angažovat i v budoucnosti a pomoci dát zpětnou vazbu audiodeskriptorům a spolupracovat. To bylo velmi radostné vidět, jaký je velký zájem.